Tady je nevidět. Thank you.
Ha? Ha? A ještě, ještě. Doleva furt, protože jsi na nějakém hrbolu. No, dobré, pojď ještě. Pojď, tě potlačím. Kopec smrti, vole. Já. Ty vole. Normálně jak já. To nemůže ani vylézt, ty vole. Jak to mám sjet? Normálně jak já. Jenomže by se mi už jí furt prdel. Ty máš, ty máš lepší podvozek, ty vole. Zrobil, neumíš jezdit? A co mám dělat? Tohle? Srovnej se, srovnej, ano. Máš si zdění kopcu, máš?
Jsem to zase vybral trasu. Pičoviny a Big Beat. Oh. Beňa jednička. Já jsem dneska zhodil 5 kilo. Máš to pení, ne? Go!